chtěla jsem se vás zeptat na taky různé situace. Jestli ty situace se stávají třeba i vám. Já nevím, čím to je, ale už si přeju, aby to skončilo. Já bych se definovala jako hodně proaktivní ženou. A mám možná kolem sebe i takovou zvláštní auru, že se mi stávají i různé situace. Že si občas připadám jako, kdybych byla ve filmu, že se ty žánry opravdu prolínají, jak v Červený knihovně, a nebo to jde i do hořký komedie. Já jsem si už kolikrát si pospřála, kdyby to skončilo. A abych si aspoň jeden den mohla zažít tak obyčejně, když takhle retrospektivně vzpomínám, tak já jsem se v životě snad nikdy nenudila. A opravdu teď postupem času bych si přála a tu nudu zažít. Myslím si, že bych si skvěle odpočinula a chtěla bych mít takový lelkovací den, kdy nic neděláte. Ale opravdu ty nejlepší kamarádi, co mě znají, tak se mě dělají srandu, že já vlastně pořád něco dělám. Já nemám nikdy víkend, že bych jen tak ležela a nic nedělala. Pořád něco jenom nakupuju, scháním, rekonstruuju, zařizuju. Takže by nebylo čas od času si udělat i takovou pauzu. Uvidíme, jestli se mi to podaří. Já jsem se chtěla zeptat, jestli podobný TGS program máte i vy. A jak to teda případně řešíte? Jak odpočíváte, když jste takhle hodně busy, tak jak odpočíváte? Jakým stylem odpočíváte? Tohle by mě docela zajímalo, protože bych se to potřeba naučit a potřeba bych se od někoho inspirovat. Tak mi napište i sem do komentářů nějaký tipy a rady, jak relaxovat a co vás uklidňuje. Moc bych si ještě přála, abych přes tohle video mohla vzkázat i něco, co mě docela trápí. My Češi žijeme v moc krásný a svobodný zemi, kde nemáme válku. V současné době žijeme v takovém přepichu a blahobytu, že si ani neuvědomujeme, jaký máme ohromný štěstí. Ale čeho si všímám víc a víc a co mě opravdu zaráží a říkám si, jak je to možný, proč se takhle lidi k sobě chovají, tak si víc a víc všímám opravdu špatného egoistického chování. Na ulici, v obchodě, když někam jdu třeba na plavání, tak ty lidi jsou dneska strašně zlí na sebe. Moc dobře si uvědomuji, že jednou větou nezměním žádný svět. Nemůžu udělat světový mír. A že všichni budeme veselí, šťastní a budeme se vzájemně respektovat. Ne. Ale prosím, zamyslete se někdy nad tím, jak se chováte k druhým. Chtěla jsem se vás ještě zeptat na takovou jednu zkušenost. Teď bych apelovala zejména na holky. Ptám se holek, který jsou tak možná trochu typově podobný mně. Jestli se vám někdy stalo, že máte určitý kamarády a ti kamarádi jsou třeba nějaký čas sami, pak si najdou přítelkyni. A já se ptám, jestli ta potenciální přítelkyně vás jako odsuzuje až poštvává toho kamaráda proti vám. Mně se tohle stalo v nespočetně případech. A vždycky jsem to řešila tak, že jsem se s tou přítelkyní musela skamarádit. Musela jsem se s ní nějakým způsobem skamarádit a ukázat jí, že ten můj kamarád je opravdu kamarád, že máme hranice a že je nepřekračujeme, že jsme opravdu kamarádi třeba od 15 let, i takovýhle kamarády mám. A pak se mi opravdu v 90% se mi stalo, že ta slečna si mě oblíbila. Ale pokaždý, když máte třeba někoho nového potkáte, bavíte se s ním a nějaká taková ta slečná paní zjistí, že i vy jste v tom rádiusu přátel toho jejího miláčka, tak stává se vám, že vám třeba někdo i vyhrožuje a že vás třeba někdo uráží a prostě takovéhle věci stávají se vám. Já se asi přiznám, že se mi to stalo hodněkrát. Někdy to ty holky pochopily, někdy ne, a když to nepochopily, tak mě to tak strašně mrzí, ale já jsem musela se rozloučit s tím mým kamarádem. Ztratila jsem
kamarády, o kterých jsem si myslela, že jsou kamarádi, ale postupem času, když se nad tím teď pozastavím, tak si říkám, kdyby to byli kamarádi a dobrý kluci a charakterní, tak by přece za mě jako za dobrou kamarádku bojovali. Tak asi to tak dobrý kamarádi nebyli, no. Tak budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli se vám něco takového podivného stávalo, nebo jestli se vám to i stává. Když ta jich blízká osoba jim řekne, ne, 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 to je moje kamarádka, nežádli na ní, to je nesmysl, to jsme opravdu kamarádi, tak ty holky to nechápou a pořád to dělají. Já si osobně myslím, že to je nízkým sebevědomím a že ty holky mají něco v nepořádku. Ale asi s tím nenaděláme nic, no. Každý se s tím musí poprat po svém. Ale zajímalo by mě, jestli se vám to taky stává. Jo, díky.